Ahoj všem, vítám vás u videa o vaření, konkrétně vaření s Jančou. Já budu připravovat dnes oběd pro dva. Tady mám hermelín 100 gramový a prezidenta, ten má 90 gramů. Je potřeba, aby se sdělali, takže toho využiji. A připravila jsem si koření na grilovaný sýr. To si dám zatím na stranu, protože ten si dám později do trouby, aby se mi hezky zapek. No, tady mám půl kila malých brambor, které jsem si uvařila ve šlubce. A konkrétně si je rozkrájím vlastně na tom kráječi na vajíčka, aby mi vznikly takovéhle plátky. Pokud se to rozdělí, nic se neděje, protože vlastně to bude salát, tak si myslím, že to vadit nebude. Připravené mám dvě větší okurky z domácích zdrojů, které byly nakládané. Jednu menší cibuli, kterou si nakrájím na ty půl měsíčky a na trošku oleje si pak cibulku spěním. Tady mám připravený kastrůlek na to. Dala bych tam i syrovou cibuli, ale já nemám ráda, když mi to až moc chřupe, stačí ta okurka, takže tu cibulku si na trošce oleje spěním, jenom tak lehce, aby trošičku změkla. No a budu potřebovat pepř a sůl. Takže to by asi tak bylo pro ten začátek všechno. A jdu si to připravit. Brambory nakrájet, okurky ty si nakrájím na půlky a pak jenom na ty půl měsíčky, stejně tak to udělám i s cibulí. Když to mám připravené, nakrájené a cibulku opravdu jenom tak slabě, jenom do sklovata jsem si dala, tak si to naleji i s tou troškou toho oleje na ty brambory. Cibulka mi vychladla, takže je lepší tam dát vychladlou cibulku, přidám si tam ty okurky pokrájené. Podle chuti osolím. Opepřím. A lehce promíchám. Dám do lednice vychladnout, aby mi hezky pořádně vychladl, aby se trošičku salát těm sýrům rozležel. No a teď si připravím ty sýry. Mám tady to koření na grilovaný sýr, je to bez soli, což jsem ráda, protože by to bylo slané, takže si přidám jednu zarovnanou lžičku toho koření. Ještě jsem si připravila červenou papriku, může být a nemusí. A na špičku lžičky si přidám tu papriku a koření s troškou oleje si rozmíchám. Mám připravený alobál a z obou stran si sýr pomažu tím kořením. Až to budu mít hotové, dám do trouby. Připravila jsem si tady tu zapékací mísu pro
protože mám obavy z toho, že když s alobalem to dám na ten rož, tak by se mi ten alobal k tomu přilepil. Nebo by se mohl protrhnout. Takže s tím kořením do alobalu zabalím. Dám na tu zapékací mísu. A až budu mít i ten druhý, dám do trouby 10 minut 200 stupňů, aby se mi pořádně rozstavil sýr. A vlastně osmažil. No a tady mám výbornou porci rychlosalátu s hermelínem. Může se použít i kamember. Pro vás jsem hermelín nakrojila, aby bylo vidět, že opravdu vevnitř je krémový, tak jak většinou ho máme rádi. Je to výborný oběd na letní dny. Salát je osvěžující, pokud si ho necháte v lednici vychladnout pořádně ten salát, tak je opravdu velmi osvěžující a chutný. Jednoduchý, rychlý. A dnešní porce pro dva lidi, vlastně pro dva členy mojí rodiny, mě vyšly na 69 korun zhruba. Já jsem si osobně k tomu dala ještě sherry rajčátka, protože rajčata, jak víte, mám velmi ráda, takže ještě k tomu pro osvěžení jsem si přidala rajčátka na ozdobu. Může se to posypat i petrželkou, něčím zeleným, to, co máte rádi, nebo libečkem. Myslím si, že i na večeři to není nic těžkého, co se týká žaludku. Takže se s vámi loučím, k obědu, k večeři přeji dobrou chuť a samozřejmě vám přeju, abyste se měli hezky a abyste se měli velice dobře. Tak ahoj!